strano. Ještě to je ta výstaňka. Papíry nám došly, ale... Mohla si sebou brát, nebudu, napíšu to přes mobil, přes její mobil. A musela radši. Nebo. Kdyby si tak našel jinou holku. Co je ti? Jinak ahoj. Chodíš vůbec do nějaké školy? Ne. Já taky ne. Protože mám dítě. Tu vaši nevlastní dceru. Jak se vůbec jmenuješ? Já? No... Jmenuji se... se mi to nechce tobě říkat. Ale klidně mi to řekni. Celou dobu tě tady hledám. Kláro, Klárko, pojď sem. Tati. Pojď sem. Pojď. A ty už si mě ještě jednou tě uvidím a už si mě nepřijde.